včera vidět. A když jsem se ptal, jak vás to zasáhlo, tak jsem se domníval, že život v pravdě znamená odmítnout lež. A ve světě lží říkat pravdu je revoluční čin, jak říká Orwell. Takže jakým způsobem se to projevilo v tomto vašem postoji k životu? No? Já myslím, že se snažíme a hrajeme to toho 17. listopadu, tak poprvé, tak asi, že jo, jako snažíme se, no. Já myslím, že víc se k tomu asi říct nedá. Ještě. To jenom zopakuju ten film, že vlastně se věnuje víc tomu příběhu individuálnímu a že v tom vlastně i v těch poselstvích byla řada věcí, které byly mířeny všem lidem. Tak a která tam teda vlastně nejsou, protože se tolik, nebo protože se věnujeme vlastně tomu příběhu, no tam fragmenty nějaké jsou, tak jestli vlastně by se dalo říct, co tam bylo pro všechny lidi i v té zkušenosti, jakoby přítomno. Možno, že to tam nezaznělo aj z toho dôvodu, že tým, že sme takí zžití s tým prostredím, tak si myslíme, že ostatní vedia, o čo ide. Každopádne boli tie posolstvá určené všetkým. A tak ako už som tam veľmi krátko spomenula, bola takéto ústredné miesto venované čistote srdca, kde Panna Mária žiadala od ľudí tú takú uvedomelosť, takú tú úprimnosť, úprimný postoj voči sebe samému v prvom rade, ktorú treba veriaci ľudia môžu vyjadriť spoveďou, takouto úprimnou, skutočnou. Panna Mária tam žiadala, aby sa ľudia modlili, aby hľadali, aby hlbšie hľadali to, čo by ich mohlo naplniť, čo by zostalo v ich vnútri. Takže žiadala o modlitbu a o mnoho iných vecí, ktoré hlavne vo veriacich kruhoch mnohí ľudia vedia. Hovorila veľmi jednoduché veci, ktoré sú známe. A skôr by som asi zostala pri tej modlitbe a pri takej tej úprimnosti a pri takom tom znovu uvedomení si starých vecí, ktoré sme už tisíckrát počuli. A predsa ich nevieme. Zopakuju otázku, slyšeli tam vzadu všichni? Ne. Jak probíhala komunikace, jestli verbálně, nonverbálně, vlastně vůbec? Fyzika. Vy jste spomenula, že
že sa tam lepšie cítite, keď je tam tichšie, keď je tam menej ľudí. A ja teraz nechcem byť na silu vtipná, ale ja sa tiež cítim lepšie na tom mieste, keď tam nikto nie je. A možno, že to súvisí aj s tým tichom, o ktorom hovorila Aďa v tom filme, ktoré je na tom mieste také krásne a upokojujúce. A tá druhá, tá otázka. A rozprávali sme spolu myšlienkami. Rozumela som ju vo svojom nárečí, rusínsky. A mala som tam lístok aj preto, vtedy bolo to vlastne posledné to videnie, pretože som bola veľmi rozrušená a bála som sa, že to zo seba nedokážem vykoktať. Natočilo sa už viacero filmov o tom mieste, ktoré v mnohých prípadoch boli nešťastné, pretože ponúkali obraz, z ktorého ja som bola smutná, pretože pre mňa to miesto, tú atmosféru nevyjadroval ten film, to, čo vlastne už vzniklo. A skôr to bola taká znúdzečnosť. Chcela som, aby vzniklo niečo, pričom sa ja budem cítiť dobre a budem môcť povedať, áno, je to o tom mieste. Takže to bol dobrý ťah na také vyváženie už toho, čo existuje o tom mieste. Ja ste s výsledkem spokojená. Ja som najprv som tam mala také tie svoje malé ješitnosti a najprv som možno chcela, aby sa niektoré tie také nedokonalosti odstránili, ale potom som myslela, že je to tak správne, pretože som cítila, že toto, tak sa to odohralo, taká som bola, toto som ja. S tým dobrým aj so zlým. A musím povedať, že ja som bola veľmi milo prekvapená, že ten film vznikol a že je takýto. Já jenom k tomu dodám, že Vítka vlastně tady odkazuje na takovou dohodu, kterou jsme měli, že na začátku, když jsme se vůbec jako domluvili, jestli do toho jakoby půjdeme, protože ta zkušenost je té povahy, že nějaká vlastně jakoby domluva bez té domluvy by to nebylo možné a ta domluva současně její bylo, že nebudou žádná tabu, že prostě nebude situace, o které bychom řekli, o tom to nebudeme mluvit, tady tímhle směrem prostě nejdeme, protože je to tabu. Na druhé straně já jsem velice slíbil, že prostě než to půjde před lidi, tak to vestřižně uvidí a budeme mluvit o možných, případně argumentačně se bavit i o prostě možných věcech, které tam nemají být. A tam právě byl samozřejmě ten člověk, když asi vidí film, ve kterém je hlavní postavu, tak to je vždycky jiné, než jak si to i dokáže představit, takže to byl trochu náraz, ale nevystřihovali jsme nakonec nic, mluvili jsme o tom dlouho, ale... Vám děkujeme, že jste přišli a zveme vás na skleničku. Bude to asi tamhle vzadu v té místnosti a budeme rádi, že jste s námi ještě chvíli zůstali. Děkujeme. A děkuji všem, že jste přišli.